Obama uvedl, že všichni jmenovaní členové týmu sdílejí vizi, že Spojené státy mají hrát roli světového vůdce. Nominace Hillary Clintonové do funkce ministryně zahraničí má podle amerických médií pomoci zlepšit obraz Spojených států ve světě. Jsem pyšná na to, že se mohu na tomto obtížném, ale vzrušujícím dobrodružství připojit k Baracku Obamovi. Ministrem obrany zůstane Robert Gates, kterého do funkce před dvěma lety jmenoval prezident George Bush. Obama tím dostal slibu, že do své vlády jmenuje i republikány. Jsem rád, že mohu zůstat ve funkci v době, kdy jsme zapojeni do dvou válek a doma i ve světě čelíme mnoha hrozbám. Za hlavní priority své zahraniční politiky označil Obama dohled nad severokorejským a íránským jaderným programem, boj proti terorismu a dosažení míru na Středním východě. Tým, který zde dnes představuji, dokáže splnit všechny priority mé zahraniční politiky. Guvernérka Arizony Janet Napolitánová se stane ministryní pro vnitřní bezpečnost. Poradcem pro otázky národní bezpečnosti bude bývalý vysoký velitel NATO James Jones. Ministrem spravedlnosti se stane Eric Holder, který na ministerstvu pracoval jako náměstek už za vlády Billa Clintona. Novou velvyslankyní při OSN se stane Obamova poradkyně z volební kampaně Susan Riceová. Nominované představitele ještě musí schválit Senát.